Ahoj, dneska pro vás mám 7 bodů, o kterých by člověk měl vědět nebo si nad ním aspoň zamyslet předtím, než půjde na architekturu. Jak už jsem řekla, je jich celkem 7, rozdělila jsem je na takové 2 části. Ta první je spíš, co vás potká v průběhu studia, a ta druhá, ta kratší, jsou to tak 2 až 3 body, který se zaměřují spíš potom už na tu vlastní praxi, na to, co vás bude provázet celým životem, pokud se rozhodnete být architektem. Jako první mám, že architektura není jenom o navrhování a o kreslení. Ve skutečnosti je strašně moc o počítání. Není to jenom matika, ale je tam potom mechanika, beton, pružnost a pevnost, ocel, mechanika zemin a spousta takových předmětů, kde se bude fakt jenom počítat. Jsou to předměty, na kterých spousta studentů skončí, buď to studium vůbec nedodělají, nebo si ho tím strašně moc prodlouží, třeba až o 2 roky, o 3. Nevím, jak moc to jde natahovat. Každopádně, pokud vám tyhle věci moc nejdou, nemáte je moc rádi, tak budete fakt trpět, takže se nad tím jako zamyslete, zvažte to, jestli je to fakt pro vás ten správný obor. Ono se to řekne, že na první pohled to přímo pro to navrhování potom nebudete potřebovat, ale ve skutečnosti je fakt super, když potom třeba navrhnete nějaký dům a můžete si jako tak nahrubo vypočítat, jak budou velký ty jednotlivé konstrukce, když to nebude žádný prostě obyčejný baráček, kde ty hodnoty třeba jsou nějak známý, ale budete navrhovat něco super lepšího nebo složitějšího, tak je prostě dobrý to znát. Trošku se s tím pojí i druhý bod, a to je ten, že se nevyplácí nějaký předměty jakoby udělat jenom tak, abyste je měli a ve skutečnosti je vůbec neumět. Protože když ošidíte nějaký předmět, tak se vám to fakt vymstí. Architektura je strašně komplexní obor a všechny ty věci, které se učíte, tak spolu určitým způsobem souvisí. A dřív nebo později je stejně budete muset umět nebo se v nich nějak orientovat a využívat je. Já sama jsem taky samozřejmě nějaký předměty trošku tak jako nedělala úplně třeba poctivě, nebo já jsem se nenaučila pořádně, ale ve výsledku mě to štve. Mrzí mě to, že jsem tomu třeba nevěnovala trochu víc času, protože vím, že mi to teďkom jako chybí, doučuju se to třeba zpětně, nebo ty věci třeba jsem úplně nechápala a dost mi to potom komplikovalo nějakou tvorbu třeba už v průběhu toho studia. Nemusí si to potom přímo jako objevit až v té praxi, protože kolikrát na to, že vám chybí nějaký učivo, dojdete už hned v dalším semestru. Třetí bod vám, že vám to sebere strašně moc času. Nejenom toho volného, ale prostě ten volný čas už vlastně nebudete mít. Ty úkoly, které v průběhu toho studia jsou, některé jsou samozřejmě méně časově náročný, ale většina jich časově náročných je. Nejedná se jenom o ty předměty, kde musíte právě něco počítat, což trvá třeba taky dlouho, než na to přijdete k nějakému dobrému výsledku. Ale bavím se potom hlavně o těch ateliérech a o těch předmětech, kde musíte něco vymýšlet a tvořit, protože když něco vymyslíte, tak to vlastně nikdy není hotový. Vždycky na tom bude co vylepšovat a když to přinesete do školy, tak je možné, že vám řeknou, že to je úplná hruza a musíte to prostě vymyslet znovu a všechen ten čas, který byste jinak třeba věnovali nějakým svým koníčkům, přátelům nebo prostě něčemu dalšímu, tak pohltí jenom ta architektura a ta škola. Čtvrtý bod mám, že dokončením školy z vás není ve skutečnosti pořádný architekt. Podle mě se architekt opravdu stává až po několika letech praxe a vlastně to taky je i oficiálně. Vy sice po studiu máte ten titul, můžete vykonávat nějaké činnosti, ale samostatným architektem se můžete stát, až máte autorizaci, což je minimálně po 3 letech praxe právě pod nějakým takhle autorizovaným architektem. Musíte potom při těch zkouškách ukázat nějaký práce, na kterých jste pracovali, které jste zrealizovali. Samozřejmě k tomu musíte mít vzdělání a tak. Takže to není jenom o tom, že si odsedíte 6 let ve škole a budete prostě navrhovat
a bude z vás architekt světa. Stojí to strašně moc úsilí a podle mě třeba až tak ve 40 může o sobě člověk fakt říct, že je skvělý architekt, když samozřejmě se tomu věnuje celou dobu, protože během těch roků praxe nabere strašně moc zkušeností, setká se prostě s různýma typama klientů, problematik a tak. A to si myslím, že z toho vlastně junior architekta dělá toho senior architekta. Jak už jsem trošku nakousla, tak práce na projektech vlastně nikdy nekončí. To je 5. bod, který tady mám a řekla bych, že se nepojí jenom s architekturou, ale s každou nějakou jako kreativnější profesí, že jakmile něco vymyslíte, na něčem pracujete, tak pořád máte tendenci tam něco zlepšovat, pořád to máte v hlavě a není to, že když počítáte třeba nějaký příklad, tak ho dopočítáte a máte výsledek a konec. Jenomže když něco vymýšlíte, tak pořád můžete bádat na nějakýma dalšíma možnostma, variantama, řešení a tak. A toto provází architekta vlastně celý život. Protože i když nějakou stavbu zrealizujete, tak často i ti klienti se k vám třeba nějak vrací a chcou ještě s něčím poradit. Jsou tam něco třeba ještě jako nějak dovymyslet, objeví se třeba v průběhu toho nějaký problém, nebo naopak to budou chtít něco rozšířit a tak. Prostě nikdy nemáte hotovo, bych řekla. Předposlední bod je, že práce architekta je hlavně o spolupráci. O spolupráci s dalšími odborníky, protože architektura je, jak už jsem říkala, strašně komplexní a architekt by měl vědět základy všech těch dalších oborů, který se s architekturou pojí. A tím myslím od psychologa přes zahradníka až po urbanistu. S těma všema lidma budete, nebo ne, samozřejmě vždycky z toho zrovna kombinací, ale všichni lidi, kteří jsou potřeba v průběhu celé té stavby domu třeba, od toho návrhu až po její zdárné dokončení a realizaci, tak všichni jsou důležití. A aby ten výsledek byl perfektní, tak je potřeba, aby spolu uměli dobře vycházet a aby měli prostě za cíl všichni to stejný, což se právě projeví, jestli to tak je nebo ne, často na tom výsledku. A samozřejmě úplně ten stejný cíl musí mít i ten investor a klient. No a poslední bod, co tady mám, tak v architektuře je spousta možností, proto pokud v průběhu nebo po studiu zjistíte, že třeba úplně nechcete být vyloženě architektem, tak máte spoustu možností, kde se dál uplatnit a využít ty vaše schopnosti. Buď můžete architekty nějak jako jim pomáhat, třeba se dál rozvíjet nebo prezentovat, nebo jim můžete pomáhat v tom, že budete archvis umělcem, to znamená, že budete dělat vizualizace pro ně a využijete právě tam ty znalosti z toho, že rozumíte výkresům, máte nějaký cit pro ty barvy, materiály. Občas za ně můžete třeba něco dotáhnout, když nebudou stíhat, nebo pro ně hlavně budete mít aspoň pochopení. Nebo můžete pracovat klidně i na nějakém úřadě, protože když je tam fakt někdo takhle vzdělaný, tak se s tím člověkem potom, těm architektům mnohem líp jedná. Oba se vlastně dokážou líp domluvit a pak prostě všichni z toho mají radost, když to tak zjednoduším trošku. No a to by bylo pro dnešní video všechno. Já doufám, že se vám líbilo. Určitě mi dejte vědět do komentářů nebo mi to nějak projevte třeba nějakým lajkem, odběrem a tak. Budu ráda za jakoukoliv formu zpětné vazby, abych věděla, co zlepšit, co se vám líbí nebo naopak ne. A já se na vás budu těšit zase příště. Tak ahoj.